Čínský nápor na evropský motocyklový trh je v postcovidové době čím dál větší a valí se k nám neskutečné množství modelů od značek, o jejichž existenci jsme kolikrát neměli ani tušení. Ale v té záplavě se občas najde stroj, který zaujme i náročného evropského zákazníka a jedním z takových je Kove 800X. Adventura s výrazným zaměřením na terén, skutečný cestovní enduro, což potvrzuje i pohled do technických údajů. Je tam dvouválcová 800, velikánský zdvihy odpružení, velký kola, až neuvěřitelně nízká hmotnost. To všechno ovšem za cenu 269 900 korun, což u Číny poměrně překvapí. Má tohle kovečko potenciál, aby totálně zbouralo evropský motocyklový trh kategorie cestovních endur a udělalo ze všech Afrik a KTMek a Ténerek neprodejný zboží? Pojďme si ho proklepnout. Na začátku rychle o původu. Značka Kove je hodně mladá, je to nějaký rok 2017 a zejména pro exportní důvody ji založila společnost Tibet New Summit Motor, která letos ale slaví 40 let své existence. My stroje od Tibetu známe na českém trhu, pár stovek už jich tady jezdí, ale to jsou všechny ty RVMK prodávané v síti Javy. Tohle kovečko je takovej ten Číňan nový generace a má v Česku vlastního importéra, kterým je brněnská společnost Kartek. Každopádně 800 se vyrábí ve 3 verzích a na českém trhu se prodává ta prostřední nazvaná Pro, taková ta zlatá střední cesta. Všechny verze 800 pohání jeden motor. Tady ten řadový dvouválec s přesazením ojničních čepů a objemem 799 kubíků, který jakoby z oka vypadl motoru KTM LC8C. Jelikož nevíme, jestli to je koupená licence nebo praxprostá kopírka, tak budeme říkat, že to je motor shodného typu jako u KTMky. A nebo CF Mota, protože CF Moto používá taky motor LC8C, ale tam je to samozřejmě legální vzhledem k propojení CFK a KTMky. U kovečka je ten agregát naladěn na výkon, na výkon. Importér udává 71 kW, čili nějakých 96,5 koně. V techničáku se dočtete 69,5 kW, to znamená nějakých 94,5 koně. To by byla fajn výchozí pozice pro škrcení na 35 kW pro A2, ale o tom zatím nemáme žádné zprávy. Každopádně ten výkon bude kolem těch 95 koní. Točivý moment má být 80 Nm, takže jak u výkonu, tak u krouťáků jde o nějakých 5+ nad hodnoty CF Mota. KTM aktuální 790 Adventure, ta má taky nějakých těch 95 koní, 70 kW, právě kvůli té možnosti seškrcení, ale originál z Rakouska disponuje točivým momentem o 7 Nm vyšším. Převodovka je samozřejmě 6stupňová, co překvapí, že tady vůbec není quickshifter u kovečka, přestože KTM i CF ho má. Technicky by tam samozřejmě vložit čel, protože ten motor má elektronický plyn a tady u kovečka jsou i 2 motorové mapy, Eco a Sport. Z moderních elektronických vychytávek souvisejících s motorem nechybí kontrola trakce, ta má standardní mód, dešťový mód, anebo ji můžete úplně vypnout. Motor je zasazený do dvojitého rámu, bohužel s přivařenou podsedlovkou, to bych jako tady u té motorky čekal šroubovanou. A u tady té verze Pro doplněný o plně nastavitelný tlumiček Kayaba se zdvihem 240 mm. Kola jsou velikánský 21 vepředu, 18 vzadu, to je prostě obrovský lákadlo téhle motorky. Stejně jako fakt nízká hmotnost, s plnou 20-litrovou nádrží má kovečko vážit 185 kg. Ono to s tím ale je takový trošičku divoký, protože my jsme natankovali povíčko, dali jsme motorku na naší redakční váhu a ta ukázala 194 kg. A v techničáku se dokonce dočtete 202 kg. Pořád je to o desítky kil méně než KTM nebo než CF, ale tak jako nikdo asi nemá rád, když ho někdo tahá za fusekly. Co je poměrně nepříjemný, je udávaná užitečná hmotnost pouhých 150 kg. Tady to číslo známe snad ze všech čínských motorek uplynulých 2 dekád. Prostě asi nepamatuju Čínu, která by neměla napsanou 150 kg, ale zatímco u prostě malého naháče to úplně neřešíte,
tak u motorky, u který se prostě jako předpokládá nějaký terénní nasazení a dálkový nasazení, tak byste jako chtěli mít aspoň těch 180, 190. Věřím, že to bude čistě administrativní záležitost, ale prostě v Evropě na tady to docela hrajeme. Co u podvozku každopádně potěší, je brzdová soustava. Ta vypadá jako velmi bohatě dimenzovaně, byť třmeny nesou značku Tajsko, to jsem v životě neslyšel, ale vypadají, řekněme, kvalitně. Každopádně pro terénní použití je naprosto klíčový, že si tady můžete vypnout ABS. A dokonce si můžete vybrat, jestli si vypnete jenom vzadu, anebo na obou kolech. Nejen podle technických údajů, ale už na první pohled vypadá Kove 800X jako skutečný cestovní enduro. Ta dvouoká maska je věcí vkusu, já jsem s ní celkem v pohodě, má to takový svůj kukuč. Oceňuju, že tady Číňani odolali tomu lákadlu udělat GS-ový zobák, ale celkově prostě je to už od pohledu strašně jako taková úzká a funkčně udělaná motorka, přitom jako líbivě. Máte tady takový poměrně nízký, úzký štítek, za ním na výšku postavený rallyový displej, úzký sedlo. Tady je to prostě, já když si na to takhle stoupnu, jo, já bych řekl, že to je jako to, že to nemůže být 800. Vůbec ta motorka je prostě taková jako poměrně vysoká. Opravdu Cenduro jedna báseň. Co poměrně překvapí, že po stránce výbavy tady není takový ten typický čínský přístup, narveme tam úplně všechno. V Kovečku to vzali trošičku střízlivějc, jsou tady důležité věci. Plně nastavitelný podvozek, tam už byla řeč, bezdušový dávky obutý do pirelek. Potom tady máte takovejhle fakt jako pěkný padací rám, pořádný masivní šusplech pod motorem, hezká hliníková sklopná řadička, moc pěkný stupačky, ty mají výjimatelný gumy, ale ani to není potřeba, protože to prostě promáčknete. Tady fakt takový hezký hliníkový stojánek, bytelný nosič, jako ten vypadá fakt pěkně. Takže takový ty důležité věci tam jsou. Na druhou stranu při té ceně 270 000 já už bych tady prostě tu plnou palbu fakt chtěl. Bohužel na vyhřívání rukojetí, tempomat, centrální stojan, krytý páček nebo už zmiňovaný rychlořazení tady musíte zapomenout. Nicméně, jestliže bude na Kovečku fakt dobrý svězení, tak mu ty chybějící příjemné věci klidně odpustíte. Takže se pojďme svést. Vezmeme to nejdřív po silnici a potom se taky trošičku sklouzneme terénem, protože je to přece jenom enduro. Možná nemá těch 185 kg, možná má o trošku víc, ale to nic nemění na tom, že Kovečko takhle při nasednutí působí fakt lehoučkým dojmem. To opravdu není ani CF, ani Vouch. Jízdní pozice je jako hodně příjemná, ta motorka je uzoučka, je fakt malá, mě připomíná 450, ale přitom jako prostoru tady máte dost, jako k řídítkům je to fakt jako daleko, pozice stupaček možná trochu vepředu, ale rozhodně ne tolik, jak jsme zvyklí z jiných Čín, tady to opravdu podle mě hraje úplně tak, jak by to být mělo. To sedátko je sportovní, vepředu trošičku zakulacený, řekněme spíš jako trošku tuší. Na ty úplně jako dlouhý přejezdy stovky kilometrů po dálnici to jako není. A dálnice není teda doménou ani kvůli tomu štítku, protože nekryje úplně dobře. A když si jako trošičku nadzvednu, jak by to měly větší postavy, tak jo, nahoře potom asi jako už to jenom fouká, ale prostě mě to dělá fakt jako turbulence a není to úplně prostě jako jízda po dálnici byla poměrně nepříjemná, řekněme. I kvůli tomu, že do stupaček motor docela vibroval. Je to samozřejmě daň za to, že ta motorka je hubeňoučká, uzoučká a že vypadá jako rallyový speciál, prostě nemůže mít míru ochrany jak Goldwing. Co se mi takhle na palubě rozhodně líbí, prostě je čistota toho designu, fakt jako hezoučký přepínače a jsem v pohodě i s tím na výšku postaveným displejem, který má fakt jako zřejmej ten otáčkoměr, krásně velký tachometr, zařazený kvalt, najdete tam i palivoměr,
s ukazatelem teploty motoru. Ten palivoměr je takový jako svéráznej, protože až po nějakých 140 km dálniční jízdy, kdy v nádrži bylo prokazatelně dost přes 6 litrů, tak se teprve jako ubylo jeden díleček z těch 6 a teď to naopak už jako vzalo poměrně spát. Listování v menu je jednoduchý, je tam poměrně dost údajů, včetně tlaku v pneumatikách, což mě těší. A rychle se takhle dá přeskočit i na jízdní módy. Tady máte vypínání ABS, kontrola trakce. Samozřejmě tady ty data nejsou dostupný v okamžiku, kdy motorka jede, musíte zastavit, nebo data, myslím to vypínání ABS, kontroly trakce. Docela mě mrzí, že tady není ten quick shifter. Ten bych si tady opravdu jako dokázal představit, jako v dnešní době, že není ani za příplatek, je teda jako docela zaráží. To řazení je takový jako s delšíma drahama, samozřejmě jde to i bez spojky, ale s tou spojkou je to lepšejší, zejména když jako chod je fakt jako jedním prstíčkem, to je příjemný. A co je jako fajn tohle. Wow. Hele, CF navzdory veškerým všem aktualizacím pořád trpí jako na ten nevyrovnanou výkonovou křivku. Ale kove ne, teda. Tam máte pocit, že ten motor je takový jako jadrnější, sportovnější. A to tam mám navolenou Eco mapu. To je taková trošičku bolístka tady toho modelu a vlastně prostě jako spousty čínských strojů, že řekněme to mapování toho plynu fakt jako není tak dobrý jako japonský a evropský konkurence. Když takhle dáte plyn, tak se vám prostě ten motor odděčí fakt krásným zátahem. Mně se hrozně líbí, jak to jede, je to takový jako vzteklý. Fakt jako i na tu ekomapu, prostě mezi sportem a eko není velký rozdíl. Já jsem začal na sportu, ale bylo to po městě a bylo to opravdu hodně takový jako škubavý. Ta motorka na trošku plynu dost vystřelila, tak jsem dal eko, ale tyjo, mně to přijde praště jako uhoď. Co bych chtěl, je mírnější reakce na otevření plynu. Tam nejde o to, že by to škublo, že by se prostě udělali tohle a ono vás to jako nakoplo. Nenakopne, ale prostě ten motor zatáhne prostě víc, než bych si od něj představoval. To je na tom takový jako nepříjemný a stejně tak jako zavřít plyn a v tu chvíli už to jako brrr. Jenom nějaký takový lehký citování plynu, takový to cukrováníčko. Je to takový, jako opravdu nejde to s tím kovečkem moc dobře. A plynulá jízda tady není úplně jako z nejsnadnějších. Na druhou stranu, potom když chcete jako sport a je to vyloženě o tom odbrzdit, zatočit a dát plyn, tak se vám teda jako 8 kg odděčím moc pěknýma zážitkama. Je. ABS-ko sice zapnutý, ale krásně jsme se sklouzli. To je právě ten tuší sportovní podvozek, k kterému se ještě dostaneme. Já si tam pro jistotu, když už ten tady v takových pěkných zatáčkách dám Riding Mode Sport. No zase nemůžu říct, že bych cítil nějaký extra rozdíl. Jo, teď už si za ABS-ko vzadu poťukávalo. Jak nemusím, nebo jak nechci jet jako citlivě, což bude asi možná trochu problém v terénu, tak ten motor jede krásně, to je paráda. Wow, a už brzdím. Jo, fakt jako 95 koní, já bych přísahal, že jich je tam mnohem víc. Tak, a se pojďme. Tam popravo těch 6000 nahoru to zatáhne nádherně a fakt to tady nechci dráždit.
Jo, od toho motoru to známe i z CF-ka, ale tam je to předtím doprovázený tím propadem, tady to střední pásmo krásný a pak to nahoře se přidá. Wow, pěkný. A moc pěkně si dokáže Kovečko i odbrzdit, fakt jako vůbec jsem netušil, co od brzd značky Tajsko čekat, ale je to jako dobrý. No a co se teda jako tady hodí, je ten sportovně naladěný tuhej podvozek. Jakože fakt tuhej. To je tady dobrý. Ale drtinou většinu času já na tady té motorce spíš trošičku trpím. Nebo aspoň nadávám. Protože od stroje se zdvojí 240 mm jsem čekal, že si na něj sednu a udělá to takový ten gauč a že prostě budu mít k dispozici takovou tu plišovou jízdu, prostě to, co znáte z Tigeru, z Afrik, samozřejmě z KTM, z Adventure, prostě z čehokoliv, co má vysoký zdvihy. Ale tyjo, ouvi, drncá to drncá. Je tady plně nastavitelný podvozek. Já jsem neváhal těchto možností využít. Hrabu se tom týden a jako snad u všech čínských motorek došel jsem k tomu, že přední vidlice navzdory maximálnímu povolení mají na mě prostě příliš tuhou pružinu. Mám povolený útlumy nahoře dole a prostě celý to chodí jak na sportovním naháči. Takže jako je fajn, že se to neboří při brždění, ale komfort jízdy, tluče mě to do rukou. Já bych si tam potřeboval minimálně ty pružiny prohodit za nějaký měkčí. A zadní centrála je super, že má to hydraulické štelování, to je fakt fajn. Ale na to, abych to aspoň trošku dokompenzoval, ten předek, tak jsem si musel dotáhnout ještě i péro vzadu. Přidal jsem tam ještě i trošku kompresi, protože ta motorka chodila nevyrovnaně. Teď už se aspoň jako hejbe stejnoměrně, ale prostě je to tvrdý. Když se jede se spolujezdcem, vezl jsem dceru, která se mnou jezdí na Let's Champs. Dal jsem si jí tak co vzadu. No, tati teda jako tam to fakt jako hodně drncelo. Tam doprkený ohrady, motorka se zdvijí 240 mm. To mě opravdu jako mrzí, já bych chtěl prostě víc citlivosti, ale obávám se, že na tu u Kovečka nedosáhneme. Já musím se svojí ultralight váhou spokojit s tím, že pro mě tenhle stroj není a ocenit ho pro jeho sportovní náturu při blbnutí v zatáčkách, kdy vás skvěle podržejí ty STR-kový relíčkový gumy od Pirelli, i když jsou to špuntovky, a díky prostě tomu tuhýmu nastavení pod sebou nemáte žádnou žvejkačku, houpačku a i díky těm skvělým brzdám a silnému motoru se fakt svezete jako hodně svižně. A pojďme. No, co se jízdní pozice týče, od tak čistě offroadově zaměřeného stroje bych čekal, že nebudu mít stupačky, respektive řídítka tak strašně nízko. Uf, chtěl bych o trošičku vejš. Hele, ale takhle, když se na ten podvozek trošku tlačí, tak najednou to je úplně jako jiná písnička. Tam ten doskok, to bylo docela příjemný. Jo, tak jako nadskakuje to, nadrncává, ale jakmile ho zatížíte, co teďkon? Opí. No.
Musím říct, že si to docela u mě Kovečko žehlí. Tak, co tady? Nějaký pomalejší sjezd. No ale takhle, když se fakt jako zatlačí, tak je to jak do bavlnky. Moc se mi líbí jako ten zadek. Nicméně on ani ta přední vidlice, kterou jsem předtím žehral, není úplně marná. Co bohužel teda jako takhle, když jedu opravdu jako kadle, někde si potřebuji ubrat, přidat, protože jedu spíš jako hodně na jistotu, tak tam mě teda ta reakce plynový rukojeti opravdu trápí, teda není to příjemný. Já už tady chviličku blbnu a brzda teda je za mě úplně jako přední v pohodě. To jsem jako překvapený. Já ji docela jako trápím. Hodně mě baví i brzda zadní. Je citlivá, tyjo, má sílu. A co se mi tady v terénu líbí, já jsem vám to na silnici úplně jako nechtěl cpát, ale kolečko má fakt jako docela krátký sekundární převod. No a samozřejmě, z čeho nemáte úplně radost na dálnici, to je jako byste našli takhle v terénu. Ale jedu dvojku a jedu prostě úplně krokem. A ten motor, ale na to, jak je vlastně na tom plynu takový protivnej, tak tu chvíli je prostě gumovej. Co bych rád, aby tady byl ten quick shifter. Zas na druhou stranu, takhle aspoň vás to donutí, abyste nebyli čuňatá, abyste si dobře rozmysleli, co kdy můžete udělat. A nerubali to tam s tím, že si to s tím elektronika sama poradí. A jenom dám plyn. Když to shrnu, super jemná spojka, to je jako jedním prstíčkem. Řazení úplně akorát offroadový, abyste jako v těžších botách si to jako neodpravili, ale jako padá to tam pěkně. Brzdy, krásný, tyjo. Hele, podvozku se musím fakt omluvit. Ještě moje oblíbená kratochvíle. Tam najedu na nějaký shooter, doufám, že se mi to neutrhne. Hlavně z čeho opravdu Kovečko tady těží, jsou ty kila. Dcera se mě ptala, hele tati, a nechtěl bys tady mít nějakou lehčí motorku? No tak jako chtěl, ne že ne, ale jsem opravdu překvapený, jak dobře se mi tady s tím jezdí. Nejdřív se mi zdálo, jestli nebudu mít problém s jízdní pozicí, protože se mi zdály stupačky jako trošku víc vepředu a že bych tu motorku jako chtěl cítit trošku jinak, ale ne. Je to úplně paráda, takže jako co se tady toho týče, dal bych nástavce na řídítka a napsal prozebný dopis vývojářům, ať udělají něco s tou elektronikou a byl bych vlastně překvapivě spokojený. Takhle. Fajnový terénní svezení jsem na čínský motorce ještě nezažil. V něčem výjimečné, v něčem úplně stejné jako každá jiná Čína. Kove 800X Pro vyniká nad ostatními stroji z říše středu svojí lehkostí a terénní stavbou. Je to jednoznačně ta nejterénnější čínská motorka, na který jsem kdy jel. Má fakt dobře naladěný ten motor, co se týče výkonu, ten letí jak prokopnutý. V terénu je vynikající podvozek. Opravdu mě hodně překvapilo, co všechno si nechá líbit a jak snadno se s tou motorkou prostě v terénu jede. Tam fakt poznáte ty kila, které tam vlastně nejsou. Má to velikánský kola, kvalitní zpracování, působí jako robustně.
tady v tom ohledu jsem fakt jako moc spokojený. Dokonalý ale kovečko není a podle práce tlumičů na silnici nebo naladění vstřikování prostě poznáte, že sedíte na čínském stroji. Celkově vzato slušná motorka, která ale má svoje mouchy a já si myslím, že při požadované ceně by těch much mohlo být o trošičku míň.